To je potom jako, to je jako blbý, no, ale právě jsou potom kostýmy, kterými potřebujeme, aby jsme se to mohli válet pod zemi, ve špíně a tak, a to je vlastně takovýhle, jakoby, kompromis, jo. Na malém náměstí, jak je bazar, takový malej, tak tam mají vlastně věci, takhle vozejí z Německa, takový ty cínový talířky a všechno možné, jaký špuky, a vozejí i ty bavorský kroje, jako kabáty a podobně. No a když se to tady vzadu vlastně takhle stáhne, dají se tam knoflíčky, ostříhne se tomu šusek a dají se tady mančety, tak ostříháš se ty, akorát oni to má jako klopy, takže to vlastně přežehlíš, zarovnáš a ty knoflíky dáš takhle nebo dvouřadý a je to super.